Dobrý den, moje jméno je Dana Hanousková a jsem spolumajitelkou cestovní kanceláře pro nezadané. Chtěla bych vás pozvat na super akci pro ženy, ženy sobě, která se uskuteční 13. a 14. dubna 2018. A co vám tato akce přinese? Inspiraci, setkání se zajímavými lidmi, ale také vám může odpovědět na otázku, kam směřovat dál, jak v rodinném či pracovním životě. A můžete také zažít krásný čas 13. a 14. dubna 2018.